Ajde, ja sam je Jan Artu. Ako ćete nam pozvlog, tak to je kanal Jan Artu vlog. To už jako je můj kanál. To jako přiznání o našich vlogů, co budeme natáčet a tak dále. No, vloga vlastně je, co si můžete natočit, co chcete a musíte na to být totálně připravení. Tak nějak, jestli to říkám správně. Nebo si budete dělat, co byste si mohli rozbalit s vaším kámošem a zahrát si na to. Ale jelikož už to pak ale není vlog, to už je pak ale challenge. Něco si zahrát s kámošem, ale to je jedno, to také vlog přece ne. No, zapomněl bych říct, že ten můj kanál je Jan Hartl vlog, anebo vám to... Už se stejně díváte na můj vlog. No, to je bombastické. Bombastické. Tak tohle aspoň budou ty dobré vlogy. Jestli dobře natočím a no, teď si přištěpí žabu. Oh my god, já jsem pyžamu. Oh my god. Vidíte? Hustý, co? Nebo ještě jednou? Hustý, co? No teď jsem právě s tebou chtěl se natáčet, takže... A to je jo, ale... No. No to je už jako konec videa, dejte mi rád, dejte mi odběr, dejte to sdílet. Budu rád a čauky. Sakro.